Klid! Jménem práva rybářského cechu velmi váženého jmenujem vás dnešním dnem pasovaným rybářem. Titi, sandáti i kapři jsou teď vaši rodní bratři. Od nich Čochtan v Turánu vzal vás pod svou ochranu. Tento den v paměti mějte, Petra s námi uctívejte, neboť on je s Krčínem vaším velkým patronem. Zakladatel rybníků. Nahlas, neslyšíme. Zakladatel rybníků. Nahlas, nahlas. Ještě jednou. Zakladatel rybníků. Nahlas. Nahlas. Tento den v paměti mějte, Petra s námi uctívejte, neboť on je s Krčínem vaším velkým patronem. Tak svatému Petru poprvé. Dar. Po druhé. Dar. Po třetí. Dar. Rybám dar.